taková drobná, ale velmi užitečná rada. Když budete do lesa, budete sekat dřevo, často se stane, že vám přijde špinavé, od smoly, podrápané, potlučené. A ten smírek nezachraňuje úplně všechno, takže ukážu nejlepší, nejrychlejší metodu. Tady jsou třeba čárečky z nějakého mého sekání. Hrubší čárky. Mám smírkovací kostku, stejně sucháč, metoda Javes. Takže nejdřív ty čárky vysmírkuju tímto způsobem. Je úplně jedno, že to dělá teď nějaký povrch, že to sjednocení, k tomu se chci dostat. Jinak tímhle tím to i trochu doostřím. Švarcová metoda Javes. Tohle je výborná věc. Poraďte mi, kde to koupím. Má to tady takovou hubičku jemnou. A já jsem regulérně zapomněl, odkud to mám. Hlava děravá. Tohle mi naprosto famozně sjednocuje ty čepele, že to potom vypadá krásně. Trochu tlačím, ne že ne. Není to úplně šmidli, tlačím. Ale stojí to za to, je tam zrnitost nějak tuším kolem 220, maximálně 300. Není bohatě to stačí. A tím, že to je měkké, tak mi to parádně kopíruje tu čepel a ona se stane i taková lesklá. Krásná. Takže takhle se dá oživit zase váš sekáč, aby byl pěkný.